Máme tady surikaty v celkovém počtu 7 jedinců v současné době. Máme tam 6 samiček a 1 samce, protože u surikat je ten systém hierarchie trošku složitější. Oni v jejich skupinách se páří vždy jenom dominantní pár, to znamená, že i u nás jsme teda předešli tomu, abychom tam měli více samců. Nechali jsme skupinu opravdu jenom s jedním samcem a zbytek má už svůj harem. Takže teď tam mohou návštěvníci vidět tato zvířata s tím, že od začátku roku, kdy nám ten samec přišel, ještě asi s největší pravděpodobností nenapářil žádnou samici, protože jsme neregistrovali, že by tam byla nějaká mláďata. Ono s tím, jak říkám, že jsme neregistrovali, tak u surikat je to komplikované v tom smyslu, že surikaty rodí v podzemních norách a i v tom našem velkém výběhu mají velký systém podzemních nor. To znamená, že pokud se nějaká samice už dostane do té fáze porodu, tak zůstává v té noře a my čekáme, my zjistíme, že tam teda chybí ta samice a čekáme, jestli po těch 2 týdnech plus minus vyleze s mláďaty ven a tím zjistíme, že má mláďata. Do té doby my to nejsme schopni úplně určit. V přírodě se zjistilo, že můžou ty nory dosahovat až 100 kilometrů. U nás tady ten přehled úplně nemáme, ale tak nějak víme už ze zkušenosti, že ty nory určitě zasahují i mimo tu expozici, protože se nám dříve stalo, než jsme ty nory zadělali betonem letos na začátku roku, že nám ta zvířata unikala skrz noru mimo expozici. To znamená, že teďka už jsme opatřili některé ty východy z těch nor betonovým zátarasem, takže teďka už tam momentálně neutíkají, ale to aktuální info, které mám momentálně od ošetřovatelky, je takové, že v současné době tam jedna samice už několik dní chybí. To znamená, že vyvstává otázka, buď se samice dostala do fáze porodu a už je v noře, anebo nám přesto i přes ty naše zátarasy někudy unikla. Takže uvidíme, jestli se vrátí, anebo jak to dopadne. Chov surikat je poměrně jednoduchý. Jsou to šelmy, které vlastně jsou společenské, to znamená, že pro ně důležité, aby žili v nějaké skupině. Jakmile jim zajistíte skupinu a dostatečný prostor, tak ty šelmy pak už vlastně jsou jakoby dost soběstačné a na nás zůstává jenom to, abychom je pravidelně jim zajišťovali potravu. S tím, že ta potrava je tvořená zejména masitou složkou, dáváme jim tady v našich podmínkách kuřata nebo myši, s tím, že to doplňujeme o nějaký hmyz a pak zeleninu a ovoce. A v přírodě tedy kromě nějakých plodů se živí také malými zvířaty a u nich je specifické, podobně jako třeba u mangus nebo u medojedů, že jsou schopny ulovit jedovatého hada nebo štíra, jsou imunní vůči i hadímu ušknutí nebo celkově k vůči jedu.
Surikaty v současné době nepatří úplně mezi ohrožená zvířata, jsou zatím jenom pouze zranitelná, to ale neznamená, že se to v budoucnu nemůže změnit. Oni nejsou primárně tato zvířata lovena pro jako trofejová zvířata nebo pro jako zdroj potravy místních, takže nejsou tolik ohrožena pytláctvím, ale samozřejmě, což je problém všech zvířat v Africe, ale nejen v Africe, ale možná po celém světě, že s růstem populace jim ubývá jejich přirozené prostředí, takže lidé vytlačují na okraj. To znamená, že ty počty se můžou v budoucnu určitě zmenšovat vlivem toho úbytku přirozeného prostředí. Se snažíme, aby byla vidět v tom přirozeném prostředí během celého roku. To znamená, že v létě to je jednoduché, v létě jim to počasí vyhovuje, ale pak na podzim a případně i v zimě jim tam umožňujeme vyhřívání, takový malý prostor venku, který vyhříváme pomocí infračervené lampy, s tím, že oni se tam mohou nahřívat a mohou zůstat venku a návštěvníci je mohou bez problému vidět i ve venkovním prostředí. Já si myslím, že přestože je to taková malá šelma, která není přímo ohrožená, není to vlajkové zvíře ani, tak jsou surikaty jedny z nejoblíbenějších zvířat tady mezi návštěvníky spolu s lemury, bych ještě řekla. A to proto, že jsou akční, jsou pohybliví a hlavně jejich typické hlídkování, které vlastně upoutá každého návštěvníka, když vidí, jak panáčkující surikata hlídá tu celou skupinu. To znamená, že to ale nedělají jenom pro návštěvníky, dělají to hlavně pro sebe a i tady v našich podmínkách se snaží chránit tu skupinu a to právě tím hlídkováním, protože vždy je vybran jeden člen té skupiny, který jde na hlídku, panáčkuje a vlastně rozhlíží se kolem a ovaruje ostatní před útokem predátora. Což se i v našich podmínkách může stát, může nějaký travec zaútočit třeba na mládě.